Dobré ráno, přátelé. Úterý a hnedka začínáme v Tokiu. Dneska jsem měl nového buddies do postele, nového sparinga do postele, Vaška. Dejva se všichni bojíme, Dejv chrápe. Vašek se nevyspal. Já jsem se třeba vyspal, já jsem se přitulil ke zdi. Já jsem se přitulil ke zdi, ať nespadnu z postele, protože když jsem byl s Honzo, tak jsem spal na kraji a měl jsem strach, že spadnu, takže jsem spal v tenzi. Kde máme 4 místa? Ty vole, tak pozor. Z Dejva se stává už poloviční Japonec taky, on normálně rezervuje v restauraci Flag, tak to je borec. Už v naší, řekněme, oblíbené restauraci, tím, že jsme v Papě hotelu, tak už víme, kam chodit na budgetu a kafičko. Dneska se zkusím poučit a dám si zase latečko. Dneska jsem to posunul a mám karamelové latte. Už si dali taky latečko dneska. Nicméně poznatky s nocování s Vaškem. Vašek nechrápel, on mlaská v noci. Smrdě. Včera si volali s Míšou. Ne, já si myslím, že jste si včera volali s Míšou a to by se zdálo něco s Míšou. Protože včera tam proběhla ta hláška o... Kozumisai. A večer si volali a potom mlaskal. Takže Míša jsem asi... při návratu Vaška na co těší. Jo, já jsem dostal za úkol do každého videa zdravit svoji ženu a zatím jsem to nedělal. Takže tímto se omlouvám. Kozumi se, omlouvám se. A omlouvám se a zdravím svoji krásnou ženu domů. Laďa level 1000. Surari. Já jsem si myslel, že tam je napsané Sugary. To je Surari, teď jsem si to vysypal do kafe. A na povrchu pádne takové kousičky, víš, ale jsou to nějaké ozdobné sladké kuličky, tak je to dobrý. Takže kámo, oni jsou na nás připravení, na Evropany. Kupujeme jízdenky, nejprve jsme dali teda angličtinu, pak že chceme discount ticket a teďka si budeme vybírat. Vytisknout ticket. Tady to je celodenní jízdenka. Potvrdit? Ano, celodenníka na Tesco, yes. Na Tesco na Tokio, vložíte booky, 1000 jeníčků. Zažere. Vrátí vám to 240 a vyklivne to vám to jízdenku. Takhle má to celodenní ježdění v Tokiu za 130 Kč. Jo, manuál podle Dejva. Tokijský manuál podle Beksače na celodenní jízdenku. Koukejte holky, jak se chodí v Tokiu. Mickey Mouse, uši, svetřičky a sukínky. Honza, ten zkouší jezdit pasmo. Přes aplikaci Pásmo a kupuje si sujku. To je zase manuál podle Luckyho. Pana mistra. My si říkali, komu zavoláme? Ve 2 hodiny ráno českého času zavoláme Lukášovi. Magor nespál. Říkal nám, jak se nám přes iPhone stáhnout apku sujka. Jak postupovat na turniketu. Yes, přiložíš mobil, zaplatíš klikem a my jsme si koupili jízdenky. To je jedno, jak to tam dáš? Či kokos. Tam to strčíš do díry a tady to vyletí z díry. Či vole. To tam moje hodíš, sežere a pak ti to vyplivne na druhé straně. Jsme normálně vesničani v Tokiu a jak jsme se toho bali, tak je to fakt všecko strašně easy. Skutečně se toho cestování člověk bojí. Tak je to logické, jste poprvé ve velkém městě, v cizím městě, které je plné tady těch překřížených čáreček. Takže Honza vyzkoušel aplikaci Pásmo, zaplatil přes mobilní telefon. Lucky nám dvě chvíličky poradil, za to mu děkujeme. Zavolali jsme mu a řekl nám, hele, jestli máš iPhone, najed si na mobilu, na iPhoneu, na peníženku, v peníženci si zadej karta,
jízdného, nebo takhle nějak dopravní karta. Tam si kluci najeli, už jim hnedka vyskočila i s obrázkem, pak jim hnedka vyskočila platební karta Pasmo, zadáš, navolíš, kolik musíš si přidat peněz, kreditu. Honza si tam musel přidat 1000 jeničků, protože menší částku nebylo možné přidat. Načetlo se mu to hnedka, pak jsme přišli k turniketu, Honza šel k turniketu, který je určen pro aplikace Pasmo. A my jsme šli teda k turniketu, který je určený na tikety. Já jsem to asi špatně natočil, ale přijdeš a u vstupu do turniketu je dírka, jak na kreditní kartu. Vložíš to tam, sežere to tu kartu, ale během chvíličky o metr dál v tom turniketu vyjede na druhé straně a ty vlastně projdeš tím turniketem. Takže fakt úplně very easy. Ta jízdenka vyšla na 760 jenů, v přepočtu asi na 130 k. Celodenní ježdění po Tokiu. Klukům ta karta Pasmo nechtěla akceptovat mobily. Teď má nějaký starší mobil. A Vaškovi to taky nechtělo přijmout telefon, čili jsme šli tou cestou tohodle. Tak jo, jdeme na metro. Kluci teďka nastudovali trasu. Snad se v té pavučině nestratíme. Borci, to je Ostrava? To je Hlavák? Dejme, to je Hlavák? Kde je Hlava? To je Ostrava Hlava? Kudma se jede na prígl, prosím tě. No, to je taková ta mezizastávka mezi Ostravou a Brnem. Už nám to přijelo, ale to narvané jak tele. Buďte, musíme se tlačit. Nemluvte nahlas. On to ty nesmrkej na veřejnosti. Prdět se může, nevíte? A to posunula. Normálně se líčí v metru, nedrží se ničeho, tak ta je hodně pevná, ty vole. Honzo, dívej, ta je dobrá, ta je pevná. Tak kukajte. V téhle ulici si můžete říct, tak to mě poser. Kluci jsou skvělí, oba dva jedou Google, hledají trasy, Dave čekuje cedule, já to mám na parku. Teďka jdem dolů do metra. Byli jsme na žluté trase a teďka přestupujeme na červenou trasu metrovou. Všichni nás upozorňovali na to, že ta síť je tady skvěle prosíťovaná městem, ale je to náročnější na orientaci. A jsou tady totiž dvě společnosti. Nastupujeme do další škatule. Tentokrát jedeme Red Line! Tady ten už vypadá trošku klidněji, ten vláček. Každopádně s náma vydrbalo. Lístek, který jsme si mysleli, že máme na Tokio Metropoli na celé Tokio, tak s náma vydupalo. Vydupalo s náma. Přišli, musím šeptat, my jsme v metru. Přišli jsme do stanice a paní na nás naběhla, že máme špatné lístky, ale byla tak hodná, ukázala nám, co máme si koupit. Takže teďka máme dva lístky. Stejně nás to naše dřevářství zase dohnalo. A co si myslí, že s tím vytrpá, že mám Pasmo, ale pochopil jsem teďka, jak jsme byli v metru, protože celou dobu, co jsme byli, tak jsme tady moc baby neviděli. Ale teď v metru jsem pochopil, proč, když jsem klukům na první večeři ukázal fotku svojí rodiny a fotku své krásné blondžaté manželky, tak všichni vytřeštili oči, dívali se na sebe. Teď jsem to pochopil, proč? Filmová hvězda, říkali, filmová hvězda. Ty jejich holky jsou všecky stejné. Všecky stejné, všecky mají stejné vlasy, stejná barva vlasů, podobné obličeje, podobné postavy. A oni jsou pravděpodobně pav z toho. Jako kámo, vemte si, jaký my máme výběr. Ty si můžeš vybrat blondýnku, brunetku, zrsku. A oni? Oni to tady mají prostě jednu platformu, kámo. No, jak jim přijde jedna ženská a druhý den druhá ženská, tak on si myslí, že to je úplně ta stejná. Oni to nemůžou poznat, ale jako zase na druhou stranu mají dobrou výmluvu. On přijde a řekne, já jsem si myslel, že to jsi ty, co děláš? Jsme
tady, na legendární tržnici. Dostal nám takovou velkou hlavu fusatou. Prostě zase fotíme jak laďové. Tu se něco točí, fotí. Svatba možná, čověče. Taky takhle vypadají kluci z technických služeb v Japonsku. Není ladá. Jsme na tradiční japonské tržnici, nejznámější. A takové ty klasické turistické cetenky, ale spíš jde o tu atmosféru toho místa. Přes drobné suvenýry, smakociny, typické turistické taháky, plastové kraviny, tady najdete úplně vše. Máš ho malou, ale. Jo. Ty máš totiž velkou gebulu. Co? Že si musíš koupit, jestli jsi měl na sebe. Tak? Tady už jsou trošku prímovější hůlky. To jsou odkladací misky na to, ať to dáš dál ten. To tady jde reálně točit, fotit všecko, chceš koupit všecko. Holky v kimonech. Jahody v karamelu. Myslím, že tady můžete přijít a půjčit si tradiční kimono. Projít si to ještě na větší prožitek přímo v kimonu. Byli tady vidět i nějací studentíci, a zrovna tady je máme. Nějací studentíci v jednotných uniformách. A i to má nějaké své kouzlo. Na jednu stranu ti někdo nutí stejnou uniformovanost a nemáš možnost jistým způsobem vystoupit z davu. OK, ale na druhou stranu to ukazuje to, že i ta mladá generace je schopná respektovat tradiční hodnoty země, co se mi líbí. Honza si koupil papírový sáček, který cinká, chápete to? 11, 12, 15. To jsou věci, z kterých se sranda nedělá. Mají to pěkné. Je to prostě zase něco jinčího. Určitě ty střechy se zvedlýma koncovýma špičkama jsou pěkné. Ale když to vidíš zblízky, tak evropská architektura a složitost její výstavby mně možná přijde zajímavější. Chtěl bych vidět nějaký parčík s jezírkem. S kapříkama barevnýma. Já jsem jediný sen. Jezírko s kojí kaprama. Mikrojezírko. Maxi kojí kapr. Ještě zlatý. Bojí. Possiamo fare la sera.
krámu. Tady v té zadní části komplexu, co všude tady takové nádoby, míny, míny chrámečky, pomníčky s vanýma tyčinkama a strašně pěkně toto všechno bude. Ale jenom zase vyšlo neskutečně počasí. Takhle v ledě, ale suchem. Jsme narazili na nějaký ultimate týpka. S velkým kunolem v uchu. A vaši přišel na úplně brutální věc. Teďka nemůžu ukazovat, co si budou myslet, nebo všimnou se mě. Ale Vašek přišel na brutální věc, že by v tom uchu místo toho tunelu mohl mít Bluetooth reproduktor. To bys mohl mít ty. Já. Bys, no, když jsi měl taky velký tunel, měl bys v tom ty Bluetooth reproduktory, bys byl husťák. Já. A se blížím na místo srazu s klukama. Prošli jsme si tržnici. Nakopli jsme nějaké cedky domů. Tak jak jsem měl mnoho mincí, mnoho šrotů, co jsem nevěděl co s tím, tak jsem kámo z toho bordelu si koupil kafe, zaplatil jsem teďka si přívěšek na vysílačku jako imitaci lampionu. Zbylo mi posledních 150 jeníčků a vycházel jsem z obchodu a byla tam nějaká stará japonská babčanda, co tam prosila o penízky, tak jsem jí dal poslední 150 jeníčku, tak doufám, že mi to přinese štěstí. Dár japonské babičko. Tak teď se nám stalo asi to nejhorší, co se nám stát mohlo. Co tím myslíš? To je to nejlepší? Tam. To je ten důvod, proč jsem říkal a sakra. Je to v prdeli. Proč je to v prdeli? Jeden z největších shopů. Krasavica. V Japanu škodovka. Včera jsem tady tu 34 fotil na ulici v téhle barvě. Další škodárna. Ovce VRCčko. To myslím si, že to je vrco. Tak tohle je kráska. Jsou tady kloučci nějaké kastle. Jsou to vesmír z Pandory. Mario Como. Ale jsou tu takové šmakociny. Jako je Honda S2000 Widebody, Honda S2000 obyčejná. RX 7 FDSko. Silvia S14 Widebody, ale R33 GTR, prostě kastle, které se relativně blbě zhání. A kastle, kterou jsem chtěl úplně na svém začátku RC Driftu. A taky jich moc není, Vicky ji taky na shop už nemá. A tady jsem ji našel a za úplně prýmový prachy. A našel jsem tu teda takovou šmakocinu. Dějte se na ty kokoty, už se mi smějou. Takže Subaru Impreza 22B STI. Ježíš, pane bože, nevydržel to. Už zase utrácí. Jedna z nejkřehčích věcí, co tady jde koupit. Konec to byl fakt. Jedna z nejkřehčích věcí, co tady jde koupit. Dívej se na můj baťoch, jo. Ale úplně prázdný. Prostě tady tu kastlí. Já jsem díky svým rodičům, kteří sledovali rally, vyrostl na rally a procházíme takhle ulicí v Tokiu, hledáme nějaké místo, kde si dáme oběd. A tak mezi sebou mluvíme klasika česky, že jo. Hele, dělej, tady je nějaký ještě další krámek na jídlo.
A borci se otočí, ahoj, ahoj, my se taky Češi, my tady jsme pracovně s divadlem Sloutkama. No, takže jsme se tady potkali s Čehunama. Tady na prach obyčejné křižovatce v Tokiu. Plně. Pohoda. Čumte na to, já nesu v ruce 22 BSTI Subo. Je po křižovatce a stojí tady Segra. Tady se s kabelama moc netrápí, ty logo. Objednali jsme si tady přes objednavkový automat, chvilku jsme bojovali, ale byli jsme zkušení čavové. My se objednali všichni stejně, ryžečku, opékané masičko, vařené vajíčko, které si do toho musíš nějak vyprdnout. Není úplně vařené, obavené to. Polovařené. Vajíčko se normálně vyklepilo. Vyklepilo ze skořápky, drželo při sobě, stačilo do něj trošičku rypnout a krásně vyteklo. Ale to dobrý. Kdybych měl parkour, bych tady hnedka dropnul. Tady je jako brutální sestavu. Já jsem rád, že zejdu schody. Ještě nemám nabrátit. Teď je hustý, že není zničená žádnýma vandalama. Zajímavě, tady funguje parkoviště i na kola. Přijdete, tady máte nemají parkovací automat. Jsou takové zámky. Zamknete si kolo a pak jedete metrem. Masakr. Jdeme se s klukama podívat na křižovatku. Jak se jmenuje ta potvora? Křižovatka. Jdeme se podívat na křižovatku. Shikoku Makuke? Shibata. Jdeme se podívat na křižovatku. Jdeme nad zemkou, jsme nad zemce, všichni na mobilu. Je do bomby, asi hrajou nějaký společný counter nebo něco. Dneska už máme nachozený 10 km. Honza nachodil 10 km. Tohle to už je Real Tokyo. Hlava na hlavě. A už žádné friendly, už normálně lokty. Normálně oktagon už tady jde. Lokty. Největší křižovatka v Tokiu. Dano! Dano! Honda-san! Baví tenis. Kdybyste se prosím vás ztratili, přijďte tady k těm policajtům. Přes prostředek! Na hovado! Na hovado přes prostředek křižovatky! Dobře! Na prasáka jsem to šel středem! Tak jo, je to ona! Je to ona! Ale nějaký brnkací ninja, ale je to asi tak, jak kdybych já si zkoušel v obchodě gitaru, přitom nevím hrát, kámo. Starbucks area nad křižovatkou, na to bys tady mohl hodinu chillovat a čumět na křižovatku kus betonu, tak musíš dostaneš žrádlo a káves za 1650 jeníčku. Jsme s čávama ve Starbucku, tam jsme tady mohli chvilku počilovat, tak dáváme kafáňo, frapáňo, vanilkové. Tady jsou one size, one fit, one model. Japonské čajky. Všechny je stejně oblečené, všichni stejně vypadají, všichni stejně datlují na mobilu. Je unifit. Teď čekáme, až přijdou kluci z Tokyo Driftu.
co tady vyvteří. Já mám vanilkové frappuccino. To je vanilkové frappuccino, protože je to taky nasekané. Vanilkové sladké, to je úplně jak ultracecek, je to fakt moc dobré. Tady to je ta křižovatka teda, ještě z blížšího pohledu, volnil se tady flek. Jako zážitek z celého toho místa je to, že jsem na poslední chvíli běžel středem křižovatky. Tady to má mega zažitek. Jinak ta křižovatka sama o sobě je docela malá. Myslel jsem, že bude větší. Pokud teda nejsme na nějaké bečkové stage. A pak to vanilkové frappuccino je mega. Takže nakonec ve výsledku je to 2-1, takže dobrý. Ten kluk se brutálně snaží hrát, ale ve finále je zrali tak na scénu, jak z nějakého filmu. Tam ti 20 kudy zavřeš hubu. Ticho, ticho! To bylo hloupé. Teďka má ušisko velké, že? Tady už máme takovou trošku other side of Tokyo. Boční uličky, které už nejsou tak úplně prímově načančané. Už je taková kriminálka. Hej, kdo si objednal volt od tady toho typka, tak už evidentně dojíždíš jich tu. A myslím si, že ta klobaja, co vám veze, tak už bude možná studená. Vypadá, že už mu došly volty. Že už je zlaktaktovaný fest. Se na něho. Honza na 4 tu. Ostravský čavo v Tokiu. Tady nějaký music bar a jmenuje se B.I.G. Vůbec nevím, co si pojďme představit. B.I.G. Ta kombinace barev. Modrá, růžová. Teďka nic proti chlapcům, co mají rádi růžovou a modrou, protože já ty barvy taky mám strašně rád. A na té cedulí music bar B.I.G. Kdyby bude i gay. Jdem radši pryč, utíkáme odsaď. Tady je to taková dark side. Dark side of Tokyo. Honza natrefil v Nike na nějaké šmakociny. Nejdu tam. Boty, které chtěl. Nejdu tam. U nás stojí 7,5 tága. Tady stojí, tady jsou ve sleve za 4,5 tága. Ne, za necelé 4. Za necelé, to si děláš prděl, že je nebereš. Ne. Vyšel z krámu. Zítra jdeme ještě na dverce šupu. Vadí, prodáš ledvinu. Ne, to už má Vicky obě dvě, za galma a do tašky. A vajce ti ještě zbyly, varlatka? To ještě jo. Tak prodáš jednu hrozinku, a to by mohlo být, ne? Hej kámo, já ti to ještě vrátím do konce toho tripu. A přišel z šupu a nešťastný. Furt mu to hlodá v hlavě. Furt mu to chudákovi hlodá v hlavě a já si myslím, že mi tam dojdeme, on se na ně podívá. On si to tvrdí, že tam nechce. A řekne po japonsky. A stejně si je koupí, on vyšel z toho obchodu a říkal, borci, je to v prde. A já jsem mu začal zpívat písničku. Tak jsem debil, no a co? No a co? A teďka dojdem do obchodu a on za, no a co? A už je bude mít v ruce, že? Aha, pozor, other side of Tokyo. To je neduha toho, že oni nemají popelnice. Jáš prdel! To je to? To je Jim tady. Octagon. Už jsem přišel na to, jak to vyděláme. Ne, jak to ty vyděláš. Ne. Já tě přihlásím do nějakého zápasu bez rukavic v té kleci. Ne. A řeknem, že vítěz bere boty. Ne. Pojď do toho! Ne. Pojď! Tady sráči, ještě by jezbil.
po to dáš. A nemusíš obětovat to varle. Možná obě dvě. Zase jako když tě dobře nakopne, tak přijdeš obě dvě, no. To už asi neprodám potom. Jak tě já dobře, si radši nechám. Jak tě dobře trefí, tak přijdeš obě. Níser na to, kup to. Kup to. Zaspívaj si písničku a budou bodky. Neposlušné tenisky já mám. To dáš. Já ti věřím. Já tě podpořím. Pojď. Já ti to vrátím. A co mi chceš vracet, ty vole? Tu tvou podporu. Ale já tě podporuju v tom, já ti naprosto věřím. Honzo, jestli koupíš, teď jsem to chtěl říct, jestli koupíš ty tenisky, to je výzva. Tak já zítra, pokud bude ten grk, tak za 2,5 tak ho beru. OK, tak já jdu do toho grka a ty si kup boty. Počkej, vole, já mám ale topánky. A můžeš mít dvoje. Dvoje? Z té cedule mám taky strach. Teďka přemýšlím úplně stejně, že ta cedule možná značí, že dneska je ten pes servírovaný na stole. Kdo v Tokiu ztratil tady toho psa, tak je tady na talíři. Bobika. Bobika! Trenky, to je jak plavky. Komín mi saj. Takhle vypadá člověk, kterému není dobře, čurák jeden. Co? Vicky nás přijel zkontrolovat, jak tady žijem. Já děláš něco? Neflákáš? Vůbec nic, teďka natačím první video. Čau, ty vole. Ledvinku, máš ale i kufr. Máš kufr. Jasno. Máš kufr. Kurát.